Ahoj, vítám tě u mého dalšího videa. Dnes to bude opět cvičkové video, bude to, co jsem si za poslední dobu pořídila, ale rozhodla jsem se to rozdělit na dvě části a dnes se podíváme na takové ty drobnější vosky, votivky a malé svíčky. Ještě na úvod bych vám chtěla všem poděkovat za odběry, protože mám stovku odběratelů a jsem za to strašně vděčná. Úplně moc vám chci poděkovat prostě. A rozhodla jsem se k překonání tady téhle hranice natočit speciální video, takže bych byla i ráda, kdybyste třeba nějaké nápady ohledně čeho bych měla tady to speciální video natočit, klidně napište dolů pod video do komentáře, jestli ohledně svíček cokoliv, nebo ohledně mého života, dětí třeba, protože už jsem se zmiňovala v minulých videích, že mám dvojčátka malé, takže kdybyste chtěli nějaké takové video klidně natočit, můžete napsat. A jdeme teda na tady ty věci, co mám. Začnu teda voskama od Yankee Candle. Tak, jako první vosk tady mám tenhle, jsou tu nějaké grilované broskve a vanilka a musím říct, že úplně krásná vůně. Ve vosku je takhle dost intenzivní, takže si myslím, že bude intenzivní i ve svíčce a voní opravdu prostě jak broskve s vanilkou, jo, tam broskve a vanilka, krásná vůně. Jsem na ní zvědavá, jaká bude potom po zapálení. Tak, jako další vosk tady mám Juicy Watermelon. Na tenhle jsem se taky těšila, teď na léto určitě ideální. Ale já nevím, jsem na něj zvědavá, jaký bude za tepla, protože takhle, když si k němu přičichnu, tak mně přijde trošku takový umělý. Já nevím, tak to, když si k němu přičichnu, tak se ho trošku obávám, jestli nebude umělý. Jo, etiketa nádherná, jako, jo. A jako je to hezká vůně, jo, melounu, ale nevím, uvidíme se po zapálení. Uvidíte třeba v dalším vypálenu. Tak, jako další, tady mám Autumn in the Park. A to je nádherná vůně. Tuhle bych si přála teda mít i ve svíci. Já jsem si objednávala nějaké věci z Ameriky, protože tam měli výprodej, to určitě uvidíte v nějakém následujícím videu, až mi tady ty věci z Ameriky dojdou. A mám tam i tady tuhle vůni. Nevím teď, jestli jsem si objednávala vosk nebo votivku. Nevím, v jakém provedení to tam bylo. Tam jde cítit napadané listí, jablko tam cítím, což mě překvapilo, ale je tam tak krásně tam jde cítit to jablko. Trošku citrusy, opravdu, když zavřu oči, úplně tak si představuju tu podzimní krásnou procházku úplně tím parkem. Opravdu krásná vůně. Krásná. Není vůbec jako nějaká, ty citrusy tam jsou taky jemné, takže to není úplně nějaká citrusovka, není ani nějaká kořeněná, to vůbec tam koření není, takže pro ty, co nemají rádi koření, určitě tady tahle by byla fajn. U nás tady tahle vůně je nedostupná, ale na facebookovém bazárku nebo facebookových bazárcích se často objevuje, takže určitě tam mrkněte a vyzkoušejte aspoň takhle vosk nebo votivku a uvidíte sami, krásná vůně. Tak, jako další, Strawberry Lemon Ice. A tuhle teda už mám ještě v jednom provedení, což uvidíte v dalším videu. A tohle je prostě krásná vůně jahod a citronu. Osvěžující, opravdu krásná vůně. Tohle je, myslím, letní limitka, nebo nějaká sběratelská edice, jestli se nemýlím. A za mě úplně super. Opravdu na léto osvěžující, není přeslazená tou jahodou, protože tam jde krásně cítit i ten citron, takže za mě super. Tak, pak tady mám Meadow Showers, kterou už jsem jednou měla, kdysi dávno, to ještě než jsem natáčela, tak jsem se k téhle vůni dostala a nádherná vůně. Nádherná vůně, taky ji mám objednanou z Ameriky a
je to svěží vůně a za mě je to nejkrásnější svěží vůně od Yankee Candle, opravdu. Jo, takhle vypadá, taky u nás nedostupná vůně, ale zase na facebookových bazarcích se běžně objevuje, takže určitě tam na ní narazíte dost často. Krásná vůně, opravdu po dešti taková svěží vůně, krásná. A jakože takto ve vosku i intenzivní, takže určitě jenom čtvrtku do aromky. No a jako poslední mám tady Alfresco Afternoon. Alfresco Afternoon, což je taky nějaká teď z těch novinek, myslím. Viděla jsem tam mandarinky, takže na tuhle vůni jsem byla zvědavá, protože já vůni mandarinek miluju. Ale tohle... mě teda teď zastudená moc nenadchla a já tam trošku cítím záchodovku. Je tam cítit, kdyby jehličí, no tam asi jehličí nebude, ale já ho tam prostě cítím, nevím, co tam je. Borovice, já tam úplně cítím borové šišky, úplně taková, fakt mě to připomíná zastudená až záchodovku. Já teda mám ráda vůni jehličí, ale tohle je opravdu trošku asi s tou mandarinkou záchodovka. Ale já tam necítím úplně mandarinku, já tam cítím jenom prostě kdyby slupku, tu kůru z těch mandarinek, taková trošku nahořklá, jo. Nevím, jsou zvědavá, jak bude za tepla, ale říkám, zastudená mě úplně teda tahle vůně nenadchla. Tak, to bychom měli vosky od Yankee Candle a jdeme se podívat, teda mám tady i nějaké votivky. Takže jdeme na votivky a jako první mám tady Berry Trifle. Tu jsem dostala k nějakému nákupu od slečny jako dárek a to je prostě opravdu maliný šlehačka. Krásná vůně, příjemná, střední intenzity, nasládlá, krásná vůně. Tak, jako další mám tady Honey Lavender Gelato. Tu jsem taky kdysi měla a tuhle si budu pořizovat ve svíci. Ona teda není úplně moc intenzivní. Ona dokáže provonět tak příjemně, jemně ten prostor, ale není to žádná intenzivní vůně. Je tam opravdu cítit med, levandule, vanilka. Je to krásná, příjemná vůně. A myslím, že se hodí, i když je tam ta levandule, tak si myslím, že právě, že není tak agresivní, že je taková jemná ta vůně, tak klidně i na léto. Kdo rád pálí i v létě, proč ne? Třeba na večer, pěkně si ji zapálit. No a poslední votivka, mám u tady dvakrát, protože na tu vůni jsem byla zvědavá. A jaká bude? Ona teda nejde úplně v tom, protože je úplně celá celička zabalená, tak nejde moc cítit. Tuhle vůni jsem ještě neměla, je to, jak bych mohla říct, že Honey and Spice. A tam jde cítit med, z koření tam cítím skořicí, jemně, a kakao. Tyhle tři věci tam jdou cítit úplně na první přičichnutí, jo. Krásná, u nás taky nedostupná, nevím, jestli někdy byla, ale taky na facebookových bazarcích se dost často objevuje takhle ve votivce, nebo i vosk se tam dá, občas i svíčka. Takže krásná vůně, tu jsem si teda dvakrát pořídila. No a tím jsme skončili teda takto voskama a votivkama od Yankee Candle a jdeme k jiným značkám. Mám tady 3-4 jiné značky, takže jdeme na to. Začneme botivkama a začneme tady těma dvěma. Já jsem si schválně objednala Blueberry Muffin od dvou různých značek, a to od Kringle Candle a od Country Candle. Já nevím teda, protože se v tom úplně extra nevyznám, co tyhle dvě značky, jako jestli jsou to asi ze stejné společnosti, protože oni na zadních stranách mají obě dvě napsané Kringle Candle Company. Takže to si myslím, že to je ze stejného, jako asi ze stejné výrobní haly, nebo já fakt jako nevím proč, ale mají to tam stejně napsané. Takže jsem byla zvědavá, jak voní. Já si myslela, že udělám takové, jako která je lepší pro mě, ale když si čuchnu Country Candle, jo,
A schválně teda ještě dám tu Kringle Candle. Tak oni jsou fakt opravdu skoro totožné. Obě dvě mají takhle bílý vosk, i když teda já si myslím, že zrovna ta Country Candle ve velkém Houseformu má ten vosk barevný, jo, přitom takhle ve votivce ho má bílý. Kringle Candle, ty ice svíčky mají nebarvený klasický bílý vosk. Jakákoliv parfemace má bílý vosk, ale myslím, že Country Candle má normálně klasický tady ten Blueberry Muffin třeba modrý, jo, ale v té votivce ho má taky klasický bílý. Mě o trochu víc líp pro mě voní tady ta Kringle Candle, protože na mě je tam víc té vanilky. Tady je víc cítit to těsto a ty borůvky. Tady to těsto až tak moc úplně necítím. No teď, když jsem si čichla, tak zas jo. Ale tady je víc cítit té vanilky. Víc je pro mě taková lepší, jo. Ale jako já myslím, že to je jenom teď jakože můj pocit, ale že to bude asi úplně stejné podle mě. Jako opravdu tam až nějaký extra rozdíl nevidím. I když jsem se dívala na složení tady těch dvou svící, nebo teď teda votivek, tak je úplně stejné. Jo, úplně stejné složení, takže já si myslím, že tyhle vůně budou úplně stejné. Ale říkám, tady já v té Kringle Candle cítím teda víc té vanilky, než v tom Country Candle. Jo, takhle mají krásné oba dva ty obaly. Jo, takže si myslím, že to je úplně to stejné. No, tak pak tady mám ještě jednu votivku od Kringle Candle a to je Coconut Snowflake. Takhle krásně vypadá ta etiketka. A to je nádherná vůně kokosu a peppermintu. Takže se hodí i teď na léto, já si ji zapálím teda teď, nebudu čekat na Vánoce, protože tam není ani špetka koření, necítím tam ani to těsto, aspoň teda takto zastudená, opravdu já tam cítím jenom kokos a lehce peppermint, takže taková pro mě spíš krásná vůně na léto, jo, i když teda etiketu má vánoční, ale já si ji zapálím teď, pro mě se teď úplně hodí. No a mám tady vosky od Village Candle. Od Village Candle mám teda dvě svíce a vosk jsem ještě teda neměla, takže jsem vyzkoušela, nebo chtěla jsem vyzkoušet a mám tady Winter Clementine. Jo, takhle zimní klementinky nebo mandarinky a je to, ta vůně mě úplně překvapila, protože říkám, zase mandarinky jsou tam, jak jsem to viděla, tak jsem musela vyzkoušet. A to je nádherná vůně. To je nádherná vůně. Úplně tam cítím to jehličí, trošku opravdu, kdyby to bylo zasněžené, když to tak řeknu, a ty mandarinky. Nádherná vůně. Zase někomu by to mohlo trošku připadat jako záchodovka, ale já záchodovky taky nemusím úplně, jo. Ale tohle ne. Tohle je fakt krásná vůně. Etiketa úplně prostě cítíte tak, jak ta etiketa. To tam cítíte, nádherná vůně, takže tu si nechám samozřejmě na zimu a jsem na ní hrozně zvědavá, jaká bude. Strašně se mi líbí. No a pak tady mám dva vosky jestli to budu číst správně, Chestnut Hill, snad to čtu správně. No, jako první mám tady Watermelon Lemonade. Tak to je první. Tady už mi jedna kostička chybí, protože ji momentálně pálím tady v aromalampě. Krásně mi to tady voní, ale není to klasický úplně jakože vodní melou nebo nějaká limonáda, ale to jsou prostě úplně žvíkačky. To jsou prostě melounové žvíkačky, ale nádherná vůně. Tady mi ten melon, i když je teda ta vůně sladší, než jsem jako, já si myslela, že když to bude jako limonáda, že to bude takové jemnější, takové svěžejší, že to bude, ale je to spíš dost sladké, opravdu jak žvíkačky, ale
v tom vosku, když to pálím, tak z začátku to bylo takové, ale teď už jak se to rozhořelo a jak to se úplně tady uvolnilo do toho prostoru, tak je to příjemná vůně, jo, není to žádný zabiják, není to žádný přeslazené, takže krásná vůně, i ta etiketa, jo, takže takhle jsem chtěla vyzkoušet. Co se mi líbí na tady těch značkách, i když ukážu ještě ten Village Candle, jak to má, tak že to má takhle rozdělené ty vosky do takových prostě kostiček, že prostě si odeberete jednu, máte to zabalené, nic se vám nesybe, nemusíte to, jak třeba Yankee Candle, když ten vosk rozdělám, dám třeba čtvrtku do aroma lampy, tak si to potom musím dávat do takových sáčků, každý vosk, aby se mi to samozřejmě nevysypalo a nepomíchalo, takže tohle se mi strašně líbí. Odeberu jeden a mám to pěkně zabalené a můžu pokračovat potom zas dál, jo, nemusím nic řešit nějakýma sáčkama. No a jako poslední vosk, který mám taky od Chestnut Hill a je to Ed de Mal, takováhle. Já už si asi ani nespomenu, z jakého internetového obchodu jsem tohle objednávala, ale určitě vám dám důle pod video odkaz. A vím, že na tom e-shopu nebyly popisky k vůním, aspoň ne určitě k tady téhle, takže jsem na ní byla zvědavá, jak bude vonět, protože jsem vůbec nevěděla, žádný popisek tam nebyl. No, a jak voní? Je to je pánská, ale já teda pánské vůně moc nemusím, ale tohle je nádherná, jemná, pánská, svěží vůně. Krásná, úplně, ježiš, to bych mohla čuchat furt. Je, to je tak krásná vůně. To je úplně pánská, ale taková sexy. Toto je fakt sexy pánská vůně. Svěží. Není to úplně, jo, takže když předpokládám, že když si dám do aromalampy, tak bude lehce tady krásně vonět prostě pánská vůně, ale do takové svěžesti, jak kdyby ne úplně avivaž. Není to úplně avivážová vůně, ale nádherná. Opravdu to je... Říkám, já ty pánské moc nemusím, už jsem nějaké měla, k nějakým jsem čichala, ale tohle, to jako, to musíte vyzkoušet. A hlavně ten, kdo má rád pánské vůně, nebo takové lehce pánské, tak tohle se vám určitě bude líbit. To je opravdu sexy chlap. No, a teď tady mám teda malé svíčky, dvě od Yankee Candle, takže mrkneme na ně. Ty jsem obě dvě... jednu jsem koupila a jednu jsem vydražila na facebookovém bazárku. Jo, myslím, že jo. Už mám totiž taky nějakou delší dobu doma. Takže teď se nejsem jistá, že se obě dvě vydražila. Ale tuhle jsem, myslím, koupila. Byla tam za super cenu. Je to Paradise Spice. Je z roku 2013. Paradise Spice. Krásná, má krásný vosk. A já jsem tuhle vůni... chtěla strašně vyzkoušet. Ještě jsem ji neměla ani ve vosku, ani ve votivce, vůbec se nevěděla, jak voní, ale už jenom to, že prostě jsem tam viděla, že tam jsou banány, tak jsem ho prostě potřebovala mít. Takže jsem ráda, že mám aspoň takto miminko. Ježíš, to je nádherná vůně. To je nádherná vůně. Nádherná vůně, opravdu tam necítit banán, teď ten badian nebo nějaké koření. Ano, jak je to na té etiketě, badian. Trošku je nasladla, tam trošku cítím i med. Krásná vůně, jo, takže banán, badián, med. To tam cítím já. Z kořicí nebo tak, jakože to má být nějaké koření, to tam necítím, to tam já necítím. Dost holek říkalo, že po zapálení to je teda smrad, takže já jsem na to zvědavá, určitě si ji zapálím. Až se samozřejmě ochladí, že teď, když jsou ty třicítky, tak ji upálit nebudu. Ale jsem na ní zvědavá, jaká bude za tepla, doufám, že bude dobrá. Ale mám takto miminko, tak uvidíme. No a nakonec to nejlepší. A myslím si, že ano, z tohoto videa to bude pro mě to nejlepší. A tohle miminko jsem vydražila a je to Chamomile Tea. Chamomile Tea z roku 2012. Taky krásný vosk. A... Ježišmarja, to je nádherná vůně. To je nádherná vůně. Pane bože.
To je opravdu heřmánkový čaj s medem. Heřmánkový čaj, když si osladíte medem a teď úplně jak cítíte, jak to krásně voní, tak to voní. To je autentické, to je nádherné. Tahle vůně, já myslím, že už je dokonce ani v Americe není dostupná, takže si myslím, že už je dokonce raritní, bych řekla, ale když tak mě opravte, opravdu nevím, myslím si to jenom. Ale jako tak tohle, to je něco. To je něco a do této vůně, to já tady mám na poličce vystavené, tady tohle mimínko, a když jdu okolo, tak tomu vždycky jako přičichnu, protože to je nádherná vůně. Opravdu. Na facebookovém bazárku se taky, teď co tam jsem sledovávala, tak si dost často objevovala ve vosku, takže určitě vyzkoušejte. Fakt to stojí za to. Stojí to za to. Nádherná vůně. Tak, víc toho tady nemám dneska, takže já vám děkuju za zhlédnutí a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!